Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou m, prázdný čtverec. Pustíme se do druhého cvičení. Přečteme si zadání, abychom věděli, co máme dělat. Píš písmeno m, ale to my ještě neumíme. Tak poprosíme Agátku, aby nám to vysvětlila, jak se píše písmeno m. Tak prosím, jak se to dělá? Jak se píše písmenom? Začneme nahoře. Od zhora dolů jedna čára, kousek dál. Od zhora dolů druhá čára a teďka šikmo doprostřed a šikmo nahoru. Aha, tak takhle se píše písmeno M. Takže ještě se podíváme, kde začínáme. Takže ty čáry začínáme na druhé pomocné lince. Uhum. A teďka šikmo k první pomocné lince. Uhum. Šikmo dolů do prostřed a nahoru takový zobáček. Tak já si myslím, že si to už pamatuji. A teďka já sám, počkejte, vy, ještě nepište. Já napíšu ten jeden řádek a potom přerušíme video a vy to v klidu napíšete sami. Tak, beru si pastelku, hezky si sedám, mám opřená záda, nohy opřené o zem a pastelku držím pěkně ve třech prstech. Tak, Agátko, mám začít tady nahoře a od zhora dolů. Jedna čára, tady druhá od zhora dolů a teďka šikmo doprostřed mezi ty čáry a šikmo Nahoru změním pastelku. Ještě jednou. Takhle a takhle a zobáček uprostřed. A ještě jednou změním pastelku, abych si to zapamatoval. Takhle, takhle, takhle. Výborně, tak to by mi šlo. Tak přejdu na ten řádek. Vy, až budete trénovat, tak kolik pastelek použijete, tolik tam budete mít. Nejdříve tohle obtáhnu ve vzduchu a teď se pustím do práce. Musím vynechat mezeru, protože každé písmeno má svůj domeček. Začnu na druhé pomocné lince. Tak, jedna čára. Háčára a teďka šik do prostřed. Tak a šikmo se nahoru. To by se mi celkem povedlo. Tak ještě další. Zase nechám mezeru. Od zhora dolů. Od druhé pomocné linky. A Šikmo k první pomocné lince a šikmo nahoru k druhé pomocné lince. Tak to už se mi tolik no, povedlo, ale nic nebudu gumovat. Prostě, jak se mi to povedlo, tak se mi to povedlo. Příště si dám větší pozor. Tak pomalu. Soustředím se. Tak a tak. Tady se mi prohnula ta, nož, ta jedna čára, že jo? Takže. Tak. Tak a. Tak, to je lepší. Ale já si myslím, že vám se to bude dařit ještě lépe. Tak prosím, teď si přerušte video. V klidu napište dva řádky písmena M. A potom si video zase puste a ještě něco uděláme. Tak držím vám palce, ať se vám psaní co nejvíce daří. Výborně, děkuji. Tak kdybyste byli stroj, tak by se vám to asi povedlo takhle. Jenže vy jste děti a někdy se vám ta ručička zaklepala nebo se něco nepovedlo. Prohlédněte si své řádky a dejte si třeba barevně do kroužků písmeno, které se vám nejvíce povedlo. Tak já bych se pochválil asi za tohle tom. Tady, no tam to není ono, ale tohle je asi nejvíc povedené. Tak fajn, sliboval jsem, že se ještě na něco podíváme. Vezměte si papír, já jsem si otevřel tabuli, já si vezmu křídu, vy si vemte tušku. Umíme napsat písmeno M, tak doprostřed napíšeme písmeno M, a dáme ho do oválu. A vy už tušíte, co budeme dělat. Ano, vlastní myšlenkovou mapu k písmenům. Tak, co začíná na Je to kulaté, no kulaté. V mé podobě to tady kulaté moc není, ale můžeme nazvat, že je to míč. Výborně. Co dál? Ale teď mě napadlo něco, je to zbraň. Tady je rukověď a tady tím se bojuje. Nebo seká. Co to je, kluci? Meč. Jo, teďka mě ještě napadlo jedno zvíře. Takové maličké zvířátko s velkýma ušima a občas, když ho někdo vidí a s dlouhým ocáskem, tak piští. Co to je? No, piští i ten člověk, ale piští i ta myš. Výborně, tak. A ještě mě něco napadlo. To si myslím, že budete mít velice rádi. Je to na m? Není, jo, takhle to vypadá jako mísa. Ne, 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 mísa to není, ale je to, a tadyhle jsou takhle semínka. Jo, ještě takhle, takhle je to Meloun. Tak, míč, me, meč, myš, meloun. Tak a teďka byste se mohli do vlastní myšlenkové mapy k písmenu M pustit vy. Ukončete video, dejte se do práce.